jedna někdo byla zapomněl tady to. Co? Já nevím, to koky je rozbité. No. Je to, tak si dolů a natahuje a bylo to malé, tak se to rozbilo. Vidíš, on tam ten To je poklikal. no. Ta je v pohodě, ta fena, no. To bude takový, no. To je zvídavá, no, to fakt. Můžu už něco říct? No, povídej. Víte, musíte mít nějaké 3 věci. 3 věci. Jaké? 3 věci nějaké. Nějaké, ale já nevím nějaké. Třeba kartáček, tenhle. Já jsem jen díval. Výborně. Super. To je dobře. Ano, máme. Severu.